Krásný dobrý večer všem, já vás vítám u dnešního živého vysílání, které bude dneska na téma, jak chránit pleť před slunečním zářením, a s tím potom souvisí různé poškození pleti, jako je samozřejmě dehydratace pleti poškozená, a s tím potom souvisí také pigmentové skvrny a nebo potom třeba rozšířené žilky. Takže my si dneska řekneme něco na tohleto téma, jak chránit teda naši pleť. My jsme se přehoupli vlastně rovnou ze zimy do léta, ono to tak většinou bývá, takže začalo hodně teď svítit sluníčko a je potřeba pleť chránit před slunečním zářením. Jakým způsobem to teda udělat? Velmi důležité je, aby jsme pořád dodržovali takovou tu čtyřkrokovou péči o pleť, jako vám neustále zdůrazňujeme, to znamená správně pleť čistit, používat čištění, jako je například pěna, kterou my tady máme, třeba z řady Vitaderm. Dále je to takové to máslo na odličování, anebo tam máme různé čistící gely. Dále dočistit potom pleť pleťovým tonikem, aby jsme tu pleť zhydratovali, připravili vlastně na další krok, kterým je sérum. Ta séra jsou velmi důležitá, holky. Důležitější potom než samotné ty krémy. My tam máme různá ty séra, já se taky o tom ještě potom zmíním. A to je z toho důvodu, že vlastně my tu pleť krásně zhydratujeme a připravíme právě třeba i na to opálení, protože nikdo samozřejmě nechce mít tu pleť vysušenou, nechceme být vysušené jako sušené švestky. Chceme mít tu pleť krásně zhydratovanou, šťavnatou a právě připravenou na to opalování, aby byla hezky vyživená a nedocházelo potom k poškození právě třeba i tím slunečním zářením. Dále je to peelingová péče, o to si potom taky ještě řekneme, a dále jsou to už potom ty samotné krémy. Já bych se zmínila teď o těch krémech, které právě obsahují ty UV filtry a kterými my se můžeme chránit přímo teda proti slunečnímu záření. Tiande má takovou speciální řadu, která právě obsahuje UV filtr číslo 10, a to je tahle ta řada. Vy ji koupíte v takovýchhle krásných krabičkách a jsou to krémy, které mají takovéhle balení. Vlastně zelenou tu krabičku a černý vršek. A jsou to, holky, ty krémy, které dříve, jestli si pamatujete, a kdo jste déle v Tiande, byly v těchto bílých krabičkách s tímto zeleným vrškem. To jsou přesně ty krémy, je to stejný, akorát jsou teďka s takovým jako vylepšeným složením a jsou teď v tomhletom balení. Takže tyhle ty krémy obsahují UV filter 10 a najdete tam tři druhy těch krémů. Je tam krém s bílým čajem, s kordycepsem a se šaldějí, a dále je tam krém s arganovým olejem. Všechny tyto krémy obsahují právě ten UV filtr a oni jsou velmi, mají skvělou konzistenci a můžu vám opravdu zodpovědně říct, že ať si vyberete kterýkoliv krém, tak nikdy s ním nešlápnete vedle, protože tyhle ty krémy jsou velmi příjemné, krásně se vstřebávají na jakoukoliv pleť, ať máte pleť suchou nebo pleť masnější, smíšenou, tak opravdu tyhle ty krémy jsou skvělé a vy je můžete používat nejenom na celou pleť, ale právě i na dekolt, krk. Já třeba, když takhle jsem na sluníčku, samozřejmě nevyloženě, když se třeba opaluju, ale když vím, že když normálně chodíte do práce, z práce, nebo nějakým způsobem se potom pohybujete na tom sluníčku, ale ne nějak intenzivně, tak tohle to je právě ten filtr, který vám krásně ochrání tu pleť, protože zabraňuje pronikání UVA a UVB filtrů do vaší pleti, ale zároveň on umožňuje, aby vitamin D zabraňuje tady pronikání, já jsem chvilinku vypadla, tak abych vám to dokončila, tak vlastně zabraňují tyto krémy pronikání UVA a UVB záření do naší pleti, ale přitom umožňují, aby vitamin D, který je velmi důležitý pro celé naše tělo, přímo mohl teda do té pleti naší jít a aby ho to naše tělo mohlo absorbovat. Tyhle ty krémy, jak jsem říkala, jsou opravdu skvělé, vyzkoušejte je. Ten s tím bílým čajem je přímo určený na pigmentové skvrny, to je ten White Tea. A kdo trpíte na pigmentové skvrny, tak opravdu on bělí tento krém a je na to vynikající. Ta přirozená ochrana právě se používá pouze na denní používání, tyhle ty krémy se používají na den. Pokud obsahují ten UV filtr, tak už je potom nepoužíváme na noc, což by bylo samozřejmě zbytečné, protože, jak říkám, blokují to UV a UVB pronikání vlastně do naší pleti.
My tam máme i další krémy, které vlastně svým přirozeným složením a tím, co ty krémy obsahují, tak oni také zabraňují pronikání těch slunečních paprsků do naší pokožky. A to je právě tady ten krém z řady Vitaderm. Krém z řady Vitaderm také zabraňuje pronikání slunečních paprsků do naší pleti, obsahuje takovou přirozenou ochranu, zabraňuje vlastně, jak říkám, pronikání těch paprsků do naší pleti a my ho máme teď v akci. Mrkněte na to do sekce akční balíčky, kde my máme pěnu Vitaderm na odličování a právě tam máme tento krém, který krásně chrání takovou tu lipidovou bariéru naší pleti. A vy, kdo máte pleť citlivou, tak určitě tuhle tu řadu vyzkoušejte, protože ona je velmi jemná a zabraňuje právě i olupování pokožky, takže kdo třeba hledáte vhodný krém na toto období, určitě vyzkoušejte. Další krémy, které jsou velmi vhodné právě na to, pokud hledáte krémy, které zase mají takovou tu přirozenou ochranu proti záření a zároveň bělí pokožku a jsou skvělé proti pigmentaci a hyperpigmentaci, tak jsou tady tyhle ty krémy z hadí řady, které teď máme také v akci. Mrkněte do sekce balíčky, akční balíčky, kde tyhle ty krémy dostanete s maskou za korunu. A tyhle ty krémy jsou opravdu velmi moje oblíbené. Tyhle ty krémy mě přivedly do Tiandé, protože já jsem hledala na svoji velmi vysušenou a vrásčitou pleť něco, co mě tu pleť oživí a co bude korespondovat s mým zbytkem mého těla, protože opravdu ta má pokožka, než jsem přišla do Tiandé, byla hodně zničená, vysušená, povislá, nezdravá, neměla hezkou barvu a byla právě i právě se sklonem k té hyperpigmentaci, což se mi také velmi zlepšilo teď ta pleť vlastně tím, jak používám nejenom ty krémy, ale holky právě i, jak jsem vám říkala, tu čtyřkrokovou péči. Takže tyhle ty krémy jsou opravdu skvělé a zase oni i vybělují tu pokožku a vlastně jsou skvělé právě pro vás, kdo trpíte na ty pigmentové skvrny. Jak jsem říkala, tak je velmi důležité používat tu čtyřkrokovou péči. A co je ještě velmi důležité a co bych zdůraznila, protože já vám pořád říkám, určitě, kdo sledujete moje vysílání živá, tak určitě víte, že neustále zdůrazňuji, že jsou důležité nejenom krémy, ale že jsou důležité taky séra a masky, které vlastně nacucají tu vaši pleť hydratací, aby ta pleť byla šťavnatá, krásná, zdravá a neustále mladá. Takže to je velmi důležité. A co je hodně důležité, tak jsou i ty naše peelingy. Když se řekne slovo peeling, tak spoustě z vás se určitě vybaví takový ten scrub, který se vyráběl z takových těch třeba zrníček a vlastně dráždil pleť, protože vlastně my, když jsme si dělali ten peelingový scrub, tak vlastně to docházelo až k takové té jemné bolesti, což tady u Tiandé vůbec není takovýmto způsobem, nedochází k tomu olupování a odstraňování odumřelých buněk, protože tyhle ty naše peelingy obsahují, jsou enzymatické a obsahují velmi jemňonký gel, který právě on odstraní ty odumřelé buňky na povrchu vaší pokožky, aby ta pokožka byla krásná, mladá, rozzářená a mohli jsme tam právě vpravovat ty úžasné látky, které jsou skvělé právě proti olupování, potom pleti a tak dále. Takže my máme různé ty peelingy, mrkněte na to, tenhle je právě hodně účinný tady z této řady a vynikající i právě na pigmentové skvrny je tento citronový peeling, který právě zase bělí pleť. Holky, pozor na ty peelingy, používají se pouze večer, v žádném případě ne ráno a to z toho důvodu, že vy, když si uděláte masáž na vyčištěnou pleť, se dá jemné množství gelu, nechá se chvíli působit a potom krouživými pohyby odstraňujeme a začne se nám úplně takhle olupovat pokožka. A to z toho důvodu, že kdybychom používali ráno, tak ta pleť by byla podrážděná a kdybychom potom šli na sluníčko, tak samozřejmě by potom naopak bychom si mohli přivodit tu pigmentaci, takže pozor na to. Kdo má suchou pokožku, opatrně s těmi peelingy, abyste si pleť nepodráždili, stačí jednou za 7 až 10 dní. Kdo máte masnější pokožku, můžete i dvakrát týdně, ale opravdu pozor, nepřehánějte to s těmi krémy, abyste si neponičili tu lipidovou bariéru, kterou máme zase na té pleti.
Tyhle ty peelingy se používají teda proč, abych vám to holky vysvětlila. Vy třeba, když jdete natírat plot, tak vy vlastně, když tam máte starý nátěr, tak ho prvně musíte odstranit, potom teprve tam dáte nějakou podkladovou vrstvu a potom teprve na to dáváte tu barvu, kterou jste koupili, a tak je to přesně s naší pokožkou. My musíme odstranit ty staré buňky a potom teprve můžeme dát nějaký podklad, to znamená podkladové sérum, a potom na to teprve dáváme krém. Co by se stalo, kdyby jsme to tak neudělali na tom plotě? Stalo by se to, že vlastně nám by se ta horní barva odloupla, my za ní dáme peníze, byli bychom samozřejmě naštvané, že jo? Protože jste si řekli tak, já jsem za to teď dala peníze a nemá to ten efekt. Ale protože jsme to udělali špatně. A stejně tak je to i z naší pleti. Když to neuděláte správně a nebudete se o tu pokožku správně starat, tak potom budete naštvané, že jste za to dali peníze a ono vám to nefunguje. Ale nefunguje to z toho důvodu, že to opravdu nepoužíváme správně. Proto jsem se vám to snažila vysvětlit na tomto příkladu. Takhle to přesně funguje s tou naší pokožkou. Co jsem vám chtěla zdůraznit, tak vy potom, když jdete na to sluníčko, tak ty UV filtry, jak jsem říkala, jsou velmi důležité. Když potom se jdete opalovat, tak samozřejmě používáme vyšší faktory na tělo i na pleť. My jsme měli tady tu 50, ale teď už tam bohužel není v nabídce, takže chraňte určitě svou pleť. Ale když jdete na takovéto běžné, třeba pochůzky po městě, nebo jdete někam ven, tak je důležité, aby jsme tu péči právě navrstvili. To znamená, my si tam dáme to sérum, dáme si tam krém a dáme si tam právě ještě make-up, a my máme tady tyto krásné kušony, které právě obsahují ten UV filtr. To znamená, že je to make-up, pudr a UV filtr v jednom. To znamená, my dáme další vrstvu na tu pleť a ochráníme tak ještě více tu pleť před tím slunečním zářením. My tento kušon máme fialový a červený. Fialový je určený na masnější pleť a červený na suší pleť. Já mám také suší pleť a masnější T-zónu, ale velmi mi vyhovuje tento fialový. Takže já jsem si vzala tento fialový a máme tam pořád ještě tuhletu krásnou akci, že vy koupíte tyhle oční masky s červenými řasami, k tomu vlastně koupíte tuhletu podkladovou bázi a tenhle ten kušon máte za kačku, takže se na to určitě mrkněte. Jak jsem říkala, tak si vlastně ochráníte ještě více tu pleť. Já třeba, když se teda líčím, tak já si dám vlastně sérum, dám si krém, dále používám tuhle podkladovou bázi, kterou si dávám vždycky, ona tak jemně prostě odstraní ty, zalíčí takové ty nedokonalosti, vyrovnává tu barvu pleti a dám si tuhle tu podkladovou bázi a pak vlastně vezmu tenhle ten kušon a jemně ho zaťupkávám do té pleti a on právě chrání krásně i tu pleť proti tomu UVA, UVB záření. To znamená, že vy jste nejenom nalíčené, to znamená, že nejenom podporujete tu svou krásu, ale podporujete i zdraví té své pokožky, té své pleti, protože právě i tohleto zabraňuje pronikání UVA a UVB do pleti. To znamená, že zase podporujete to, aby vlastně ta pleť pomaleji stárla, aby jsme byli delší dobu krásné, mladé, aby ta pokožka byla hezká. A co já ještě udělám, já vlastně uzamknu celé to líčení tady tímhletím naším pudrem. Já mám vlastně tady tuhletu světlejší barvu, máme tam dvě barvy, máme tam tady tuhletu světloučkou, pořád ještě jsem s ní spokojená a stačí mi, i když už jsem lehce opálená, a pak je tam takové tmavší balení, mrkněte se na to. A já si vlastně uzamknu celé to líčení tady tímhletím pudrem, nemusíte se bát, vůbec to nedělá efekt masky, je to velmi jemňunké to líčení a já si vlastně takhle krásně uzamknu to celé to líčení, zase můžete klidně takhle vťupkávat do té pleti a vlastně zase udělám si takovou tu lepší bariéru a ochranu proti tomu slunečnímu záření. Jak už jsem říkala, tak je důležité, aby ta pokožka byla krásně hydratovaná, nedocházelo k olupování té pokožky, protože s tím to všechno souvisí, protože ta pokožka se samozřejmě poškozuje vlivem životního prostředí a vlivem právě toho slunečního záření. A co bych vám ještě doporučila, abyste třeba mohli dělat a co si můžete dávat místo těch sér, tak je tenhle ten gel z aloe vera, který krásně hydratuje
hydratuje tu pokožku, obsahuje skoro 100% této rostlinky a vy si právě můžete lehce naťupkat vlastně tady tenhle ten gelík pod ty krémy a ta pokožka bude krásně vstřebávat tady ty hydratační cenné látky a bude zase chránit takhle krásně vaši tu pleť. A co jsem ještě zjistila, vy když si vlastně dáte tohleto místo séra, můžete klidně i večer, vyzkoušejte, jak komu bude vyhovovat, tak opravdu dochází k jemnému vybělení těch pigmentových skvrn, takže i ty stávající pigmentové skvrny, které my máme, tak opravdu začínají blednout. Samozřejmě je potřeba ty pigmentové skvrny vlastně proti těm pigmentovým skvrnám bojovat celý rok a důležité je začít už v zimě samozřejmě vybělovat ty pigmentové skvrny a starat se o to, aby se ty pigmentové skvrny samozřejmě vůbec neobjevily, protože jak už se objeví, tak už potom můžeme dělat to, že vlastně my nějakým způsobem vybělujeme a snažíme se právě, aby nebyly tak viditelné ty pigmentové skvrny. Co bych vám velmi poradila proti těm pigmentovým skvrnám a co fakt velmi funguje, tak je vlastně právě, jak jsem vám říkala, ten peeling, buď to ten citronový, nebo tady tento peeling, ale vyberte si, prostě opravdu všechny ty peelingy fungují na stejné bázi, jak jsem vám to vysvětlila s tím plotem a s tím starým nátěrem. A co je velmi vhodné a co bych vám doporučila potom, až vy si uděláte večer to odstranění těch starých kožních buněk z té vaší pleti, rozmíchejte si kašičku z tohoto perlového pudru. Tohle to jsou 100% rozemleté perly, je to maska, která obsahuje cenné bělící látky a tahle ta maska, vy si ji připravíte tak, že dáte malou lžičenku, převaříte si do té látky vlastně, tady tohleto vypadá to jako sádra, tak si dáte do mističky, připravíte si nejlépe nějaký štětec, převaříte si vodu, necháte ji chvilku vychladnout, nebo kdo jste netrpělivý, smícháte s trošičkou studené vody a uděláte si kašičku. Opravdu dejte tam jenom malé množství, ať toho nemáte pro celou ulici, nebo budete muset pozvat všechny kamarádky. A potom si vlastně tu masku dáte takhle pěkně na pleť. Ta maska potom práší, pozor, je to opravdu jako sádra, tak abyste na to byli připravené. Ale ona opravdu krásně vyběluje tu pleť a kdo máte problém s těmi pigmentovými skvrnami, vyzkoušejte, hezky si to naneste, klidně můžete i na krk, takhle na dekolt a potom je potřeba pleť zhydratovat a to právě můžete udělat tím gelem aloe vera, jak jsem vám ukazovala, který právě krásně zase působí i proti těm pigmentovým skvrnám, takže udělejte proti těm pigmentovým skvrnám takovou dvojobranu a udělejte si tuhle masku a na noci ještě takhle pod krém dejte opravdu tento gel. On je teď v akci, mrkněte na to, je fakt za pár kaček, tam za nějakých 130 korun máme ho v sekci slevněné, v sekci akce a bude platit, tyhle ty akce platí už jenom do konce dubna, takže se na to určitě mrkněte. S těmi pigmentovými skvrnami souvisí i rozšířené žilky, protože to sluníčko způsobuje různé poškození té pleti, na to se taky hodně často ptáte. A na to je skvělé tady to sérum s cordycepsem, které my teď máme za kačku právě tady k těm očním maskám. To je ta dvoukroková fáze oční masky, 100 kusů masek na oči, sundáte, vyčistíte a použijete tento skvělý olejček, miluju, opravdu už jsem vám několikrát o tomto říkala, to je skvělá kombinace, která hydratuje oční okolí a k tomu zakačku máme právě to sérum s tím cordycepsem, takhle s tou krásnou pipetkou, které právě skvěle působí proti těm rozšířeným žilkám. A co ještě moje zákaznice tady velmi chválí, tak oni si na ty červené žilky dávají i právě tady Slaviton, klidně i na ten obličej, jenom pozor, abyste nesáhli si potom do očí, ale opravdu pokud máte tady někde kolem nosíku nebo takhle na těch tvářích, tak klidně můžete i tento gel Slaviton použít, mají s tím fakt hodně dobré výsledky. Která maska teda ještě skvěle působí na tu pigmentaci, tak je i tady ta plátínková maska z řady Master Hair, která také je určená nejenom na to akné a jizvičky, ale je také určená právě i na ty pigmentové skvrny. Ale samozřejmě, holky, maskujte, udělejte si klidně desetidenní kůru s těma maskama, protože budete opravdu překvapené,
jak ta pleť bude krásně hydratovaná, jak se nasaje tou vláhou a jak bude potom ta pleť úplně jinak vypadat. Je to jedno, jaké masky použijete teď, jak 10 dní, jestli stejnou masku, anebo každý den jinou masku, nebo třeba 2 dny stejnou masku, pak zase 2 dny, jak si to rozdělíte. Proto my jsme dělali i takové ty výzvy tady u nás ve skupince, takové to maskování, aby jsme vlastně vám ukázali, že ty masky umí opravdu skvěle, co umí ty masky s tou naší pleti. Ty masky jsou opravdu takové z té korejské kosmetiky, jsou skvěle nasáklé, třeba tady ty naše plátínkové masky. Já jsem si dělala včera tady tuhletu masku. Mám tam ještě spoustu tekutiny, kterou určitě dneska ještě využiju na pleť, na dekol. Ty masky jsou naprosto fantastické. Já jsem dělala srovnání, já si kupuju i jinou kosmetiku samozřejmě, abych zjistila, jak ta naše kosmetika funguje, a můžu vám říct, že vždycky se stejně vrátím k té naší kosmetice, prostě vyzkouším a stejně jdu a zase koupím si ty naše masky, protože jsou za dobrou cenu a udělají tu službu opravdu úplně skvělou. Nemusíte nikde lovit žádnou jinou kosmetiku, opravdu tahleta vám udělá úplně naprosto skvělou službu. A tady třeba z těchto masek, jak jsem vám ukazovala ty oční masky, anebo právě tyhlety, které jsou v téhleté kombinaci, tady s tou červenou řasou, tak to prostě nebudete chápat už po prvním použití, jak bude vypadat to vaše oční okolí, jak bude nádherně vypnuté a vyživené. Ty oční masky jsou naprosto fantastické a jsou za úplně směšnou cenu. Můžete dávat tady pod oči, na nosoretní vrásky i tady na čelo. Některé ženy jim říkají náplasti na obličej. Je to takový to, jak se, my se pořád fotíme s těmi červenými maskami. Takže určitě se na to kombo podívejte. Pořád ještě to v té akci je. Proti té pigmentaci se bráníme nejenom proti tomu a tomu slunečnímu záření, se bráníme nejenom teda těmi produkty na tu pleť, ale samozřejmě je důležité pečovat o sebe i zevnitř a jak vám neustále připomínám, je důležité brát naše potravinové doplňky. Důležitými, nejdůležitějšími potravinovými doplňky, takovým základem, který byste určitě každá měla užívat, tak je tento kalcemarin, který právě obsahuje i ten vitamin D, který potom přirozeně chrání tu naši pleť a přirozeně chrání naše tělo. A obsahuje právě ten vitamin D a my máme teď vlastně akci do konce dubna, kdy dostanete tento zlatofit, který podporuje ledviny a užívá se jedenkrát denně celý měsíc, a k tomu dostanete za kačku právě tento kalcemarin, základní produkt z Tiande, který určitě byste každá měla užívat, protože obsahuje nejenom to Dčko, ale obsahuje i ostatní minerály a obsahuje hlavně vápník, který potřebuje každá žena. A nebo potom místo kalcemarinu tento citrokalcevit, který má podobné složení, jenom má trochu jiné složení těch minerálů. Takže určitě jedno z toho věřím, že užíváte. A teď se dostáváme ještě k tomu, že vlastně ta pigmentace je způsobena tím, že je potřeba také čistit naše játra, která mají právě za to, která vlastně jsou zodpovědná za to, že vlastně se vytvářejí nám ty pigmentové skvrny na tom obličeji. A tady se dostáváme tady k této krabičce, kterou my jsme vám říkali, když se v lednu a v únoru nakupovali a dostávali jste za kačku tento produkt, tak teď už se právě dostáváme tady k tomuto produktu, který můžete užívat, a je to ostropestřec s riboflavinem. Obsahuje tady ostropestřec mariánský a riboflavin je určen k čištění těla, k očistě jater, a játra čistíme právě i proto, abychom potom měli krásnou tu pokožku a následně nedocházelo teda k té pigmentaci právě i na té pleti. Ten riboflavin je tam velmi důležitý, zase neobsahuje jenom ostropestřec mariánský, ale právě obsahuje i ten riboflavin, vitamin B2, který skvěle působí na naši nervovou soustavu, čistí nejenom ty játra, ale vyrovnává právě nám tu nervovou soustavu, působí to, že jsme v pohodě, protože na jaře samozřejmě jsme unavený, vyšťavený, a proto právě užíváme tento produkt, nejenom abychom se vyčistili, ale abychom tam i následně dostali ten vitamin B2, který nám bude způsobovat to, že budeme v pohodě, budeme mít dobrou náladu. Toto složení vyrovnává i hladinu cukru v našem těle a právě způsobuje to, že jsme vlastně v pohodě. Takže
To bylo moje povídání o tom, jakým způsobem si můžeme chránit teda pleť proti tomu slunečnímu záření. Jak jsem říkala, nezapomínejte na to čtyřkrokové pečování o pleť. Pečujte o svoji pleť, pečujte i o svoje tělo, nejenom zvenku nebo zevnitř. A ještě takový bonbonek nakonec. Tenhle ten gel my všichni milujeme, protože my si ho dáváme na tělo společně s krémem na opalování. A to z toho důvodu, že ta pokožka potom krásně zhnědne. Je nádherně hydratovaná, takže zase můžeme udělat něco nejenom pro tu svou pusinu, ale právě i pro celé tělo. Neskutečně úžasný tento gel, je to tento aktiv gel a ten se právě dává na tělo společně s tím krémem na opalování, dochází k rychlejšímu hnědnutí, dochází ke krásnému hydratování pokožky a já ho velmi ráda používám i místo tělového mléka, nejenom po opalování, ale i každý den, protože on tu pokožku nejenom nádherně zhydratuje, ale on i nádherně zpevní, takže zpevňuje naše kritické partie, jako jsou prsa, bříško, stehna, zadeček, paže. Takže holky, tohleto mi doma nikdy nechybí a tohleto je takový bonus ještě k tomu, jak si pomoct k tomu, aby naše tělo bylo krásné, zdravé a aby bylo krásně vyživené a hezky hydratované. Takže to bylo dnešní moje povídání, doufám, že jsem vám zase nějakým způsobem pomohla. Pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, dejte se tady u nás ve skupince, my vám velmi rádi poradíme, nebo pište do zpráv, cokoliv ještě byste chtěli řešit, nebo cokoliv by vás ještě napadlo, napište, rádi odpovíme. Mějte se moc hezky, přeji krásný zbytek středy a těším se zase u dalšího živého vysílání. Hezký večer!